Vážení diváci, vítejte ve VIP světě, což je speciální díl víkendový a já mám dneska jako hroznou pozici. Jestli si dovedete představit, jaký to je dělat moderátora a máte dělat rozhovor se svojí tchýní, jo? Dobrý večer, Veroniko. Dobrý večer, Jaromíre. No, s tchýní já bych se zastavila už hnedka u toho oslovení, protože zatím my si tykáme nebo vykáme? My si teda tykáme. Tykáme, že jo? Takže Jaromíre, zatím si... Ne, počkejte, to Veronika jako ví, že si tykáme, ale neví, jestli je to správný před kamerou, je to v pohodě. Takže můžeme přiznat, že přece jenom už jsem tě viděla. No ale nicméně jsem tě neviděla s kyticí u nás v kuchyni žádat o ruku, takže slovo tchýně je ještě velmi vzdálené tvým úmyslům s mojí zbouchnutou dcerou. Moje úmysly s tvojí dcerou jsou vážné. Pravda je, že jsem k tobě do kuchyně nepřišel žádat o ruku, ale viděl jsem tam štěňata. Přišel s kyticí na první oběd. Přišel jsem s kyticí na první oběd. To je teda teď jako otázka, počkej, tady se má drbat nebo mluvit o světě celebrit, divadle, filmu a tak, ale první je, ono je takový pořekadlo, že nikdy nedostaneš druhou příležitost udělat první dojem. Speciálně u tchýně. Co má jako chlap udělat, jako poučku teďko, jo? Co má jako chlap udělat správně, aby zanechal dobrý dojem u tchýně? A teď jsem se tady začal, já nevím, jestli to je jako tím, že tady je horko v tom studiu, nebo... Mě zima. Jo, já jsem začal... Já myslím, že určitě nevzbuzuju v tobě hrůzu, aby se spotil hrůzou, ale já musím říct, že vlastně jsem samozřejmě netušila, jak to mezi váma daleko postoupí, ale ty jsi udělal všechno správně, už když jsme se viděli asi před, možná to je 15 let, kdy vlastně já jsem byla u tebe v redakci časopisu a domlouvali jsme se na nějakém rozhovoru a já jsem ti říkala, že mám dceru, která čerstvě vystudovala vysokou školu Institut tvůrčí fotografie a protože rodiče mají takovou jako potřebu furt ty děti jako zaměstnávat a vlastně jakoby je uvést do toho světa, jak dřív byly plesy, kde se uváděly dívky do světa, tak já jsem vlastně chtěla, aby k tomu rozhovoru udělala fotky Agáta. A ty jsi byl úplně první, kdo řekl, proč ne? No. Protože Agáta jako miska vlastně nikdo nevěřil, že by byla schopná fotit a ona fotí moc hezky, takže ty jsi vlastně udělal správně to, že jsi nepodryl důvěru matky v její dceru. Hele, to bylo tak, já si to pamatuju jako dneska, jo? Já nevím, jestli to je na první pohled tyhle věci, já si to pamatuju jako dneska, bylo to podle mě v roce 2000, nevím, je to 15 let, ale podle mě 10, 2013 nebo takhle nějak. Ty jsi přišla ke mně, měla jsi tady pořád v televizi tehdy, nevím, jestli už jsi skončila s tím pořadem nebo teprve začala, to už si nepamatuju. A přišli jsme jako mluvit o tom pořadu a ty si dělali jsme rozhovor pro časopis Instinct a ty si přivedla Agátu, která si na to vůbec jako nepamatuje. Ona si to vůbec nepamatuje. Ona tam byla Agáta? Přítomna? Ona tam přišla s tebou Agáta. Jako na druhou schůzku. Byla tam s tebou Agáta s tím, že bude psát nějaký sloupek do časopisu Instinct o společnosti, což konec konců taky chvilku dělala, jo. Opravdu tam psala. Já si na tu schůzku pamatuju do dneška. Já si dokonce pamatuju, co ona měla na sobě a ona si mě vůbec nepamatuje, jo. Což mě zdrtilo, se přiznám, jo. No tak, takhle se nás seznámila. Ona... Ale aspoň vidíš, že ona si neřekla, a jdu na schůzku s ředitelem, mohlo by z toho něco být. Ne, šla otrávená dcera, které řekla maminka, pojď. Ona mě totiž dokonce si myslím oblíkala do toho pořadu. Oni byli asi 4 nebo 5 dílů, ale to bylo, co mi nedá spát. Ale myslím si, že dokonce i vlastně jsem si ji tam tehdy vzala, aby mi... připravila ty džíny a tričko. To já už nevím, to jsem jí neviděl, já jsem ji uviděl v kanceláři, no dobře. Veroniko, tohle je pořád, ne, tak já jsem se začal trochu jako stydět, víš, že tady odkrýváme moje soukromí, jestli vlastně někdo s kým dělá rozhovor, že jo? No bylo to původně, že ne, ty jestli... se budeš ptát Vipek, ale v tuhle chvíli my jsme, myslím, nic neodhalili, protože ty ses mě zeptal, co má udělat muž pro to, aby udělal dojem na matku své vyvolené a já jsem ti odpověděla, udělal si všechno správně, dojem se ti poved. Trvalo to 10 let, než teda si s tou dcerou si začal, ale zase s takovým jako velmi rychlým viditelným výsledkem v podobě jejího 8. měsíce. Její rozárky v 8. měsíci, dobře.
Veroniko, ty jsi prošla taky svýma životníma peripetiema. Nevýhoda známých lidí je, že je to jako veřejný. To znamená, je to takový nepříjemný, protože bulvár se zabývá každým tvým krokem, každým vyjádřením, každým pousmáním, každým smutkem a tak. O tom se jako bavit nechci. A ty jsi... Kéž by se tím zabýval, ale on totiž se zabývá tím, co si sám vymyslí. Kdyby se zabývali tím, co jsem řekla, tak by byl jeden článek, ale oni prostě vlastně... protože zjistili, že můj obličej prodává, tak oni už mě používají jako postavu ve svých příbězích. Já jsem se nechtěl ptát, pro Boha, já jsem se vůbec nechtěl ptát na tvoje soukromí, protože jsem v konfliktu zájmu. Jo. Já jsem se chtěl zeptat, proč tak prodáváš, jo. Protože to je jako neuvěřitelný. Veronika Žilková se někde mihne, kdekoliv, na společenský akci, v divadle, na ulici a je na titulu. Proč? Já musím říct, že jsem jednou takhle právě šla do redakce nejmenovaných bulváru a říkám, proč mi nedáte pokoj? A oni mi řekli, protože jsme si na vás udělali výzkum a vy prodáváte. Ale bylo to před 20 lety, tak jsem si říkala, tak jo, 40-letá blondýna, chápu. Možná... Mám asi nějakým způsobem pestrý život, ale to mají všichni. To, v tom to není, jo. V čem to je? Protože ty přitahuješ neuvěřitelnou pozornost veřejnosti a ty novináři bulvární to jenom vědí, to znamená, že oni to jenom využívají. Ty přitahuješ neuvěřitelnou pozornost veřejnosti. A mě by zajímalo, proč je to jako Tele, ten legendární pořad, kde jsi měla takovou dramaturgicko-scénaristicko-komicko-režisérskou pozici, ty jsi byla... I rekvizitář jsem byla. Rekvizitář jako viditelná tvář, pak si prošla desítkama rolí, filmových, divadelních a tak, ale přesto, takových lidí je docela dost. A v žádným případě nepřivolávají pozornost jako ty. Možná je to proto, že je mi to jedno. Vlastně já 40 let hraju a teď až díky Instagramu vlastně vím ty zpětné vazby, že ty lidi mi vlastně píšou a teď se mě různě ptají na nějaký rady od vlasů po rozvod a já si uvědomuju, nebo když jezdím na talk show, tak si uvědomuju, kolik generací se mnou vyrostlo, že vlastně mě jakoby babičky těch mladých holek se na mě dívaly, na mě všichni školou povinní. No. Pak vlastně se mnou jakoby třeba se poprvé vdávali, ženili, rozváděli, jak doopravdy, tak v těch, protože v tom věku hraješ ty samé role ve filmu, takže jsem si tu vzala Vašuta, tu Mirka Dlouhýho v těch filmech. No a pak prostě vlastně teď se mnou zase stárnou, takže já myslím, že jsem pro ně takové jakoby... že si tak jako na mě podívají a říkají, tohle dělám líp než ona, tohle dělám třeba hůř než ona, ale že jsem pro ně takové jako holka z plagátu. No to je pravda asi. A teď jako já fakt nevím odpověď, tak se ptám jako se zájmem, protože já nevím, vemu Karla Šípa, který dělá talk show Všechno party a to, ten taky, ten prostě provází několik generací lidí, on je podstatně starší než ty, ale pamatujeme si ho jako skladatele, textaře, herce a tak dále. Jan Kraus, to je podobný případ, jo, který hrál takové prapodivné kluky mladé a asi nás provází celou dobu. A mají nějakou jako gloriolu známýho, všeobecně přijatelného člověka. Ty patříš mezi ně. Tím se nechci samozřejmě dotknout věku. To se asi s věkem úplně nesouvisí. Jo. Je to jako nekonfliktnost, ale ty konfliktní jako seš. Já pořád zkoumám. Proč jsi mě pozval dneska? No, abych se tě zeptal na tyhle věci. No, ale tak proč jsi třeba nepozval jinou moji kolegyni? No, protože nikdo... Nikdo jiný neměl čas? To ne, já si to ne. A možná zase... tě to zajímalo, co řeknu. Tak třeba to ty lidi zajímá, co se mně děje, co říkám, já to nevím. Já to fakt dobře nevím, ale myslím si... A co se ti děje? Myslím si, že upřímně, vlastně, když to vezmu k té své profesi, tak vlastně každá... trošku lhostejnost možná přitahuje. Proto Olda Kaiser je tak jako obdivovaný herec, protože myslím si, že to je jakože hrozně moc pro to uděláš, strašně moc se připravíš a pak to tak jako necháš bejt. A to si myslím, že je třeba charisma
Oldy Kaisera a možná je to to, že já jsem vlastně neměla čas být ctižádostivá, chtít být úspěšná, protože jsem měla prostě 6 dětí, takže já jsem vždycky mezi tím vařením a praním jsem si odběhla něco zahrát, hrozně mě to bavilo, protože prostě jsem si chvilku odpočinula od té rodiny a pak jsem se zase vrátila domů. A možná ta lehkej jakoby nezájem o tu slávu způsobil, že jsem slavná. Jo, to je jakože ten, kdo moc chce, tak to nejde. Upornost prostě, si myslím, odpuzuje. Ten, kdo jako na to kašle nebo prostě dělá, co je potřeba, nějak se tomu nevyhýbá, ale tak jako bere to tak, jak to přichází, tak se stane slavný. No dobře, tak to je... Nevím, ale děkuju ti, že máš pocit, že jsem slavná. Děkuju. No tak jako takhle, pocit mám a myslím, že ten pocit má teda zhruba... Tak já nevím, jakou máš známost, jo? Já bych teda tipnul 97%. 97% lidí tě určitě zná, 3% lidí jsou podle mě lidi, kteří se o žádný média nezajímají, na televizi nekoukají a podobně, tak 97% lidí a já si myslíme, že jsi známá. No tak já bych byla ráda, kdyby se to třeba projevilo na návštěvnosti v divadlech, protože já teď připravu velký projekt, na který mě hodně záleží a který je vlastně... jako hodně odvážný a to je v divadle Broadway hra, kterou napsal Lukáš Pavlásek, Já diktátor a je to vlastně o světě, který ovládá diktátor, což samozřejmě je od antiky, od Kaliguly přes Hitlera až po dnešního diktátora, prostě je to stále aktuální téma. A já jsem ti skočila do řeči. Ne, to ne. Divadlo Broadway je muzikálový divadlo. No právě. Tady byl Olda Lichtenberg, myslím, je to rok, a říkal Veronika, a to jsme spolu jako neměli vztah. Já jsem chtěla říct, že bychom spolu nic neměli. Ne, my jsme spolu teda opravdu nic neměli. S mojí dcerou, se mnou ne. Já jsem chtěla říct, my jsme spolu neměli vztah tchýně a... Potenciální tchýně a potenciální ženich. A neměl jsem vztah s tvojí dcerou. Tak mi říkal, Veronika bude dělat uměleckou šéfovou činohry v divadle Broadway. Já jsem říkal, divadle Broadway bude jako činohra, to jsem jako netušil. Tak a to je první poznámka, kde ses tam vzala, prostě začala jako dělat. A druhá poznámka je, že jsem byl na představení Vincenta, tvýho syna, a byli jsme tam spolu. Bylo to stand-up 4 kluků a já jsem byl úplně unešený, jo. Já jsem byl jako úplně unešený, jak 4 mladí kluci jako tam odehráli představení, které bylo z části jako improvizovaný, části... No z 90% improvizovaný vlastně. No, ale byla to premiéra, u který bývají lidi nervózní a protože to byli mladí kluci, kteří nejsou herecky tak jako zkušený, tak na nich nervozita nebyla vůbec vidět. Já jsem si dokonce myslel, že nervózní vůbec nejsou, že jim je to úplně jedno. Což nevím, na to mi odpověz. A Vincent se ukázal, on nebyl i autor. Těch ano. věcí. To divadlo bylo úplně vyprodaný. Já jsem je vůbec neznal, byl jsem jako úplně unešený. V divadle Broadway, kde bych to už tak vůbec jako nečekal. No nic, to není otázka, to bylo konstatování. No ale je vlastně, to se jmenovalo Komikadze a ještě se to tam doufujeme bude nějakým způsobem reprízovat, ale to byl vlastně nápad Lichtenberga. Já jsem tam Vincenta nepřivedla. Přivedla teď Vladimíra Morávka, což si myslím, že není víc artovější režisér v České republice, než bývalý šéf divadla Na provázku Vladimír Morávek, který dělá velká vizuální představení a já jsem s ním vlastně naposled dělala na Vinohradech. Když ještě vlastně žil Václav Havel a byl tam za 1 korunu měsíčně jako dramaturg, protože Dáša Havlová, jeho žena, dělala Roxanu a Stropnický dělal Sirána, hudbu dělal Cindl X. Bylo to obrovský nádherný představení, kdy opravdu to jeviště žilo to, co dělá Vladimír Morávek, že ten řekne větu, tamhle proletí holub, proletí meč, do toho se ozve cinknutí. A já jsem nad tím všem chodila a vila jsem jako smrtka v takový antický uniformě. A vlastně jsem si říkala, když teda máme udělat epos o diktátorovi současné doby, měla by to být vlastně výpověď celého světa v 5 hercích v divadle Broadway, kde nejsou zvyklí na činohru. A prostě jsem teda si, musím říct, vzala nejmíň jednoduchou režii i herectví a napsal to Lukáš Pavlásek, hraje diktátora Lukáš Pavlásek. Je to vážná hra? Vážná hra na Broadway. A proč jsem si mi vysvětlala
od toho Vincenta. Ne, já jenom chci si vlastně řekl, že já to jenom teda s tím dramaturgem. Tomáš Matonoha v tom je a děláme to vlastně jakoby reví podobnou Osvobozenému divadlu, kteří prostě ve Spocket reví vlastně začali hrát jako svoji první premiéru proti Hitlerovi. A já jsem Vincentovi dala tuhle hru číst a on říkal, mami, ale to se nehodí v téhle době, kdy ten diktátor zabíjí denně, nebo jeho armáda zabíjí denně. Já jsem pořád neřekla jeho jméno, ale ano. Já jsem nevěděl, že je Babiš Putin. Ne. Putin. Diktátor. Není dobrý jako se tomu smát a já jsem mu řekla, že naopak je to nutný, protože smích je jediná zbraň, ale ona to není komedie s kopáním se do zadku, ale je to proto ten Morávek. Je to prostě taková zoufalá touha po tom, aby ten svět už byl bez těch diktátorů a aby prostě tyhle ty zvrhlí lidi, kteří jsou schopní zavíst celý svět do zkázy, tak aby se vlastně na tom jevišti v podobě kabaretu a klauniády nějak se ty diváci na chvilku zbavili toho strachu a došlo k nějaký katarzi a k nějaký naději. Amen, tím končím o Broadway. Tak to je zajímavý, tak to si tam vymyslela. Ty samozřejmě se bojíš, nebo máš obavy, nebo jako chceš, aby to bylo úspěšný, samozřejmě logicky. No, musíš si koupit lístek, aspoň jeden. Já koupím třeba 50, ale on je taková bezútěšná práce, připravovat premiéry, potom ono, když to divadlo nefunguje, tak se prostě musí nahradit něčím jiným, co funguje. To já znám z televize moc dobře. Každý pořád vyžaduje přípravu a pak oni to diváci nepřijmou, tak ho musí změnit a je to prostě nekončící stres. A nedá se to naprogramovat. A těžko odhadnout, co ty diváci chtějí, co ty diváci nechtějí. V tomhle to mají herci jako jednodušší pozici. Ty dostanou prostě roli, kterou jako odehrajou, tak jak nejlépe umí, jestli ta hra byla blbě vybrána nebo byla blbě propagována, to už není jako jejich problém. A proč si to začala jako dělat? Protože ty seš známá herečka, která jako prodává, jo? Když někde účinkuješ, tak prostě prodáváš, jo? A teď ses dostala do té pozice té odpovědný člověk. Já jsem byla 10 let dramaturgem tady televize, která je tady kousínek na tom samém dvoře. Tady nově. Já jsem myslela, že se to tady nesmí říkat. Já jsem vlastně 10 let byla dramaturg na Nově, takže já tuhle tu hrůzu, že nebude sledovanost a že jsem prostě ráno zjišťovala, jako proč se lidi nedívali a proč se jim zrovna vadil, když jsme dělali pořad Dvojníci, že jim vadil Jaromír Jágr se 4 dvojníkama na záchodě v pořadu Dvojníci a já jsem prostě nechápala, proč zrovna v tu chvíli přepli na jinou televizi. Takže já tenhle ten stres, že chystáš projekt, který prostě nevyjde jenom proto, že se změní politická situace, vlastně lidi se nedívají, nebo prostě je hezký počasí, tak se nedívají. Takže já to znám a teď ho teda mám po dlouhé době zase, ale... No to je ale v divadle to samý, akorát ta televize se prodává na ty diváky, který jako nic neplatí, že oni mají přepínač televizního kanálu, když je to nebaví, prostě přepnou někam jinam. To divadlo se prodává na sedadla a když je to nebaví, jak si ty lístky jako nekoupí, že jo, no, tak takhle je. Ano, takže já teď budu pár týdnů nespat, než uvěří diváci, že i v divadle Broadway, kde vlastně je lehce oděná muza, muzikál, takže má právo existovat jak stand-up Vincenta, tak prostě vlastně reví o Putinovi. Diktátorovi Putinovi. To já myslím, že Broadway má, takhle můj názor je, že Broadway má jméno a má svůj jako stálý množství diváků, akorát si nejsem úplně jistý, jestli ho zvykne tu činohru tam, že jo? No, ale nevím, jestli muzikálový, my hrajeme Okno mé lásky, třeba zrovna zítra hraju 2x, 3 je beznadějně vyprodaný. Ale tak jako... To dělá Zelenka? Ne, to dělá Radek Baláš. Radek Baláš. Napsal a režíroval, ale prostě ty písničky Petra Jandy, to je jako říct, že nebudou chodit na Mozarta. To je jakoby jistota. Ale je to přece jenom téma lásky a já musím říct, že poprvé zažívám. V činohře hraju 2 hodiny, médiu, vraždím sebe, vraždím děti, strašného textu. A na konci zatleskaj, postaví se, zatleskaj. Ale v tom muzikálu ten potlesk máš po každý písničce. Já zažívám 35 aplauzů během představení, jako posluchač, ne, že já přímo. Ale to je jako úplně, ta písnička vlastně hrozně dává jako by lidem dobrou náladu. Máš ty tady vůbec pořád s písničkama? Čověče,
To je v televizi složitá věc. My jsme to tady dělali, no drahý, to my jsme jako dělali. Potíž je v tom, to je zajímavý. Já jsem třeba dělal pořad Instinkty, kde chodili jako hosti, většinou hudebníci, zpěváci a ty tady zpívali a oni u toho lidi přepínají. Fakt? Oni to v té televizi prostě nechtějí. To je podle mě i ten důvod, proč ty estrády, které byly dřív tak jako populární, prostě teď moc nefungují, protože asi tu hudbu lidi už berou odjinud z rádia, z různého Spotify. A nebo chtějí náročný klip. Z telefonu obrazově. Nebo chtějí klip, nevím, nejsem si úplně jist, jestli i to funguje, že ta hudba už na televizní obrazovku asi úplně nepatří. Lidi se chtějí jako bavit, no. Zajímavé je, že baví předávání různých cen hudebních, ale když jim pustíš písničku, tak ne, no. Hele, když máš srovnat rodina, divadlo, film, anebo to je blbá otázka? Není žádná otázka blbá. No ne, to je blbá otázka. Co je jako víc? To je jasný, že rodina, jo. Jak se ti to podaří skloubit? Protože to je hrozně těžký. Je blbá otázka. Nejde to. Nejde to. Já třeba tady po natáčení jsem prostě strašně vyčerpaný. Ne, že by to bylo časově moc náročný. Jo, když 3 hodiny točíš, tak to není tolik jako času. To 3 hodiny člověk stráví jinýma věcma. Ale já jsem prostě úplně jako vysátej, prostě vyčerpaný a pak mi 2 hodiny trvá, než se jako nastartuju. A tohle si u herců málo kdo jako uvědomí, jo, že to představení nejsou jenom ty 2 hodiny na jevišti, ale že pak je prostě ten večer už jako... No tak je to stres. Já když jsem třeba právě, jak jsem vzpomínala tu Médeu, když jsem hrála v Černoherním klubu, než mě poslali do důchodu Médeu, tak já jsem věděla, že večer musím podříznout dítě vlastní. A bylo to teda vlastní, jako v tom příběhu vlastní. A bylo to, ty diváci jsou hrozně blízko v Činoheráku, jo? Tam jsou tak blízko, že i cítíš, co měli k večeři, jako to je opravdu, si dejcháme do obličeje. Takže tam není možný jako ve Vinohradském vzít nůž, chytit dítě a podříznout. Musíš opravdu jakoby... Koho podříznout? No je to jak ve filmu, je to prostě opravdu jako face to face. No a já od rána už jsem na to myslela, co mi čeká, takže on ten stres není 2 hodiny a potom, ale ono je to od rána, protože já prostě věším prádlo a říkám, tak já dneska večer tu holku. A teď se vlastně psychicky připravuješ na to, abys byl toho schopen, takže já vlastně od rána se držím v náladě vražetkyně. Jo, a s tím jdeš na 3 dní schůzku, vezeš děti, já nevím, na fotbal, nakupuješ, bavíš se se sousedkou. Dneska už je to super, dneska já už mám vlastně jediný dítě doma. Už jsou všichni velký, ale když jsem měla 5 malých dětí a tomu jsem točila tele, točila jsem seriály, vlastně jsem hrála 27 večerů, tak já si myslím, že 15 let jsem spala 2 hodiny denně. No ne, to tak jako vypadá, jo, protože s Kodulkou jezdíš na koně, což je prostě časově náročný, strávíš tam prostě strašně času, hraješ asi ve 4 představeních, seš v televizi a tak dále, teď máš k tomu celou tu logistiku rodiny. Ale už je to nic, když byly malinký ty děti. Dneska třeba Agáta už si sama nakoupí. Jo. To je super, no. I Vincent, i Cyril už jako vědějí, kde je sámoška, dojedou tam svým vozem, mají svý peníze. To je super. Hele, a tvůj vzor, to mě zajímalo, protože ty jsi takový jako vzor pro spoustu lidí, to já jako vím, jo, pro spoustu hereček a zpěvaček nebo těch lidí, kteří se chtějí veřejně jako prezentovat, jsi takový jako vzor, jo, to je. A tvůj vzor byl? No, pro mě je to samozřejmě můj tatínek. A proto mě možná tak mrzí, že jsem těm dětem ty tatínky tak jako neúplně uchovala, i když největší vzor všech tatínků u nás doma prostě je Marek, který zemřel. A ne proto, že zemřel, že? Protože vždycky ten mrtvej vyjde na piedestal, ale on byl absolutně nezodpovědný, nevydělal peníze, všecko propil, hodně pil, hrál prostě všechny možné hry, co existujou. Ale my jsme ho zbožňovali, protože on měl takovýto fluidum toho bohéma. A já jsem si říkala, jak já jsem vlastně hloupě byla od tatínka vychovaná, což je můj vzor, k tomu se vrátím, k tomu tatínkovi, že vlastně muž by měl být zodpovědný, chodit včas, držet slovo. A ono to vůbec není důležitý. Ono je důležitý, aby vlastně s tím tátou v té rodině vlastně byla legrace. My jsme s tím Markem, vlastně on nikdy nic neplatil, tak je pravda, že já jsem byla furt v práci, abych to platila. Takže on měl takovou tu pohodu, pravda, trošku z mý peněženky, ale ono to za to stálo. Prostě když v té rodině se prostě večer smějou lidi,
A to není, že se vyprávějí vtipy, ale my jsme prostě s ním měli, my jsme byli schopní jednu větu 8krát obrátit a smát se tomu jenom, že se to prostě řeklo jinak a teď jsme si ze sebe dělali legraci. A takže vlastně popírám tím, co mi řekl můj vzor tatínek, že je potřeba všude chodit včas, být pracovitej, být čestnej. Tatínek byl partizán, pak za minulýho režimu velmi trpěl, protože byl katolík, antikomunista, hrozně čestný člověk, pravda k tomu mamince zahybal, takže tam to trošku malinko, ale on vždycky šel v neděli ke zpovědi a cestou z kostela už se zase hádali a většinou k obědu pozval nějakou svoji spolupracovnici, o které vydával, nebo kterou vydával za pouze zpěvačku, nebo pouze klavíristku, nebo pouze maminku žáka. Bylo tam vždycky trošku dusno. Ale jakoby tu rodinu udržel. No a pak vlastně, když tenhle ten můj vzor umřel a já jsem zestárla do mého věku, tak jsem říkala, tati, ty jsi se splet v duchu. Já jsem celý život si myslela, že můj vzor seš ty se svou morální hodnotou a ono vlastně v tom životě je asi nejvíc jako, aby se ta rodina měla ráda a bylo to to útočiště. Bylo to to, ten celý okolní svět na tebe má tak vysoký nároky, že se naučíš chodit včas, naučíš se držet slovo, jinak by si chcípl hlady. Naučíš mít se mít nějaký názor, ale co ti žádný, nikdo z okolí nedá, je ten klidný přístav. To znamená ten domov. Ale u známých lidí je to ještě okořeněný tím, že ti nikdo nic neodpustí, jo? Že všechno je podrobnohledem, ten tlak na veřejně známý osoby a to jste celá rodina, je prostě enormní, jo? Je tam závist, je tam jako zloba, jsou tam podrazy, jsou tam jako pomluvy a tak a to je hrozně jako nepříjemný. Lidi, kteří jako nejsou známí a semknou se, no tak o nich nikdo nic neví, logicky jenom sousedi nebo ta nejbližší rodina. Vy jste vždycky byli podrobnohledem veřejnosti a vždycky to vyvolávalo kontroverze. No prostě takhle to je. Že? Ale o to víc potřebuješ ten klidný přístav, ten domov, kde si prostě sundáš. Já taky neříkám tobě anebo do rozhovoru úplně svoje soukromí. To je to oficiální soukromí, to je to, co jsem ochotná jakoby prodat nebo zveřejnit, ale o to víc je potřeba, aby ten domov bylo to místo, kde si ty lidi věřej, můžou být v teplákách, můžou mít nohy na stole a vlastně si to navzájem tolerujou i svoje chyby. Že doma by se nemělo, vlastně by se, dneska, když se podívám na výchovu, já už bych ty děti necepovala. Jako já jsem je hrozně cepovala, protože mi tatínek řekl, že se to tak má a není to pravda. A proč jsou teda tak rozmazlený? Kdo z mých dětí je rozmazlený? Vnoučata tvoje jsou rozmazlený. A nemáš ty špatný představu o výchově? Taky možný. Já, když jsem byla v Izraeli v té americké škole, tak já jsem tam zažila absolutní šok z toho, v čem my tady vyrůstáme, v takovém německo-ruském modelu poslušnosti. A tam třeba my jsme měli třídní schůzku, kam přišla paní učitelka, oba dva rodiče a dítě. Individuální třídní schůzka. V Čechách jdeš do třídy, tam se postaví paní učitelka a řekne, Pepa zlobí, domluvte mu doma, nerespektuje, zařiďte mu, má pět, má tohle, má tohle. Izraeli, ona vezme známky v té americké škole, nebo to je jedno, je v americké škole, a řekla, tady máš, Kordulko, čtyřku. Co jsem já udělala špatně jako učitelka, že si to nepochopila? A já čekala skrytou kameru. Já jsem nemohla věřit tomu, že se někdo chová s úctou k 11letému dítěti a jeho chybu bere jako svoje selhání. Tady pořád se dává pět, pět, pět ve škole. Já když jsem učila, já jsem nedávala jiný známky než jedničky. Ale tak moje hodnocení. Všechny tvoje děti jsou strašně slušně vychovaný, mají správné hodnoty, vnoučata taky. Vlastně jediná věc, kdy jsem měl tuto nemístnou poznámku, že furt někdo z nich něco nejí. Tak já jsem jezdila do ozdravovny pro nechutenství, takže já mám pochopení. Jo? Mě jako, já jim asi 4 věci na světě, takže to mají po babičce. Já piju kafe, pivo a chleba jim se škvarkama a jinak nic jiného nejím. Takže nadávej mě, ale... Pořádku. A teď poslední jako věc, počkej... To je taková zvláštní záležitost. Herci, zpěváci byli dřív slavní, protože byla televize, protože byly noviny a tak byli jako slavní vlastně ty, kteří něco dělali, kteří něco jako uměli. Jo? Byli slavní prostě, ano. Protože hráli ve filmu a tak. A
teď, za poslední roky, je doba těch sociálních sítí, která jako tomuhle úplně jako nesvědčí. Na těch sociálních sítích jsou prostě lidi slavní z jiného důvodu, než je, že jsou dobrý herci, dobrý zpěváci. A to jsou prostě dva různý světy. A málo komu se to podařilo jako spojit. Jo. Jsi ty youtubery jako? No youtubery a na Instagramu a na tom TikToku to už vůbec tomu jako světu úplně to nerozumím. Nevím, to neznám. Tam jsou krátký videa, kde si prostě lidi blbnou, tancují a jsou tam statisíce lidí, kteří sledují, ale upřímně řečeno, nikdo z těch nejsledovanějších jako není tanečník, jo. To je prostě bizarnosti tam fungují, jo. Na Instagramu ani tolik ne. A to by se to docela jako povedlo. Ty máš statisíce sledujících na tom Instagramu. A to je kouzlo nechtěného, nebo jsi nad tím jako přemýšlel? Protože na ty sociální sítě jsou složitý jako strategie, jak získat ty různý sledovatele, tak a ty blbneš, jo. Je to podobný jako s mojí slávou, omylem. Ty blbneš, ty ráno jako cvičí, sdílíš tam různé jako věci, moc se u toho jako nekontroluješ. No já se nelíčím, mám to rozmazaný, často mi ty telefony padají, ale víš, já jenom teda bych, samozřejmě, že chvilku to bylo takový, že jsem si říkala, proč je slavný někdo, kdo prostě vlastně se stal, já nevím, z nějaký reality show přes noc hvězdou, ale já teda všem těm youtuberům a influencerům, já si myslím, že to je nový druh umění, který musíme respektovat, protože mají umění sledovanosti. No. To, čím se oba dva trápíme, aby se to lidem líbilo, tak no. Prostě oni uměli oslovit svoji generaci anebo současný svět. A jestli tím, že si dají do zadku peří a přitom tančej, anebo tančej doopravdy, možná, že dneska už ten okolní svět je tak dokonalej, že vlastně přitahuje nedokonalost. A už Shakespeare řekl v Hamletovi, z dokonalého těla mdlá záře. Takže možná ta nedokonalost je ten no, novej druh. To jo, ale ty jsi jeden z mála lidí, který to jako respektuje a přemýšlí nad tím. Jsi totiž hrozně přemýšlivá. Přemýšlí nad tím, proč to tak jako je. Spousta těch klasických herců a zpěváků, tak ty je prostě uražená a říká, ne, ten novej svět, to je prostě špatně, prostě protože oni nic neumějí. Já musel chodit na Damu, abych se naučil hrát a ty tady zatancujou a já neprodám lístky na představení a tady jako zatancujou mají 100 000 jako sledovatelů. Ten rozpor tam je, u tebe ne, no. Já nevím, já takový kolegy neznám. Jo, jo. A vlastně, víš, jako, to jsou vlastnosti, které ti špinějí duši, takže mě to jako, já bych byla závistivá. Já jim to hrozně obdivuju na tom YouTube, když prostě si nějaký děti, nebo děti, teda třeba jim je 20 nebo 30, ale prostě si dělají nějaký scénky a já vím, jak je hrozně těžký ten humor. To natajmovat, aby se zasmáli, trefit se, já to obdivuju. Já si už netroufnu se na nic zeptat. Chceš se na něco zeptat? No, prosím tě. To je ale smutný, že se netroufneš. To vypadá, že jsem přišla nejméně zajímavá žena z tvého života. Zeptej se mi něco, co bys chtěla vědět o svý dceři. Ona se na to dívat nebude. Bude určitě. A oni to teda zítra přetisknou v novinách, na co se mě zeptáš tady. Ale jako myslíš něco, co oni nevím? No. No a jak se mám na to zeptat, když to nevím? Já už no, o ní vím úplně všechno. Počkej. Jestli chceš nějaký další drby, jo, o tom, tak to já nechci vědět. Já jsem myslela jako, víš, protože já jsem jí porodila, takže já jí znám 38 let. No. Takže vlastně třeba, kdyby si chtěl něco, co nevíš, kde to má kořen, jak se to mohlo stát, tak já ti to třeba řeknu. Protože já jsem průměrně vnímavý. Agáta jako je mistrně v tom, jak se prezentovat. Veřejnost má dojem, že je královna večírku a že nejvíc jí baví vyrazit prostě v vysokých podpatcích někam, což vůbec není pravda. Upřímně řečeno, já nevím, jestli to bývala pravda, je mi to jedno, teď to prostě pravda není. Ona je ráda doma, stará se o domácnost, což by do ní mnoho lidí neřeklo, ty nevím, jestli neškodím, jo, protože i ta image jako ty královny večírku jako ale provází. Ale to z ní dělá bulvár, na ty večírky tolik fotek nemá, když ona jako zase tolik večírků nepůjde, ale je to jako já, my když někam jdeme, no. Tak prostě fotěj nás, no, tak jí fotěj, ona chudák jde na obyčejný večírek, ale jí pak napíšou, že to měla špatně, to řekla, to se otočila, tohle, jakože vlastně přitahuje pozornost, ale ona se tak narodila.
Ale víš, Agáta, když jí bylo, když jí se blížilo 18 let, tak mi vždycky, protože trošku zlobila, jako každý teenager, tak mi řekla, mami, ještě to chvilku s tebou vydržím, ale až mě bude 18, tak zaklepeš do mýho pokoje. Ne, že sem vejdeš, zaklepeš. Já řeknu dále. Ty se mi zeptáš, co chci ke snídani a já řeknu vodku a cigáro. Jo, a co jsi na to řekla? A já jsem říkala, no jasně, jak bude ti 18. Když jí bylo 18, zaklepala jsem a ona říkala, mám dort. Víš, takže ona jako vyrábí tenhle ten dojem, že jakože je hrozně drsná, ale pak si k těch 18 strašně přála ten dort a vlastně jsou to takové její provokativní hry. Rebelský hry. No ale já jsem se jako měl ptát na něco, co by otis Bulvár, to teda nechci. Na ní. Já už o ní vím dost. Ne, já jsem neřekla, že naopak jsem chtěla, jestli nechceš, že bych ti řekla, že třeba... Já nevím, jestli třeba víš, že ona chodila třeba k vozíčkářům mít okna, jestli znáš její charitativní stránku. Kozička je jaký bar? Vozíčkářům. Jo, vozíčkářům. Chodila uklízet v době puberty. To vím, no. Tak víš, tak už asi víš všechno. Já jsem tě jenom chtěla říct, že jsi nevybral špatně, tak. Já si teda taky myslím, jo. To je hodná holka. Má příšernou matku, teda na to si dej pozor. Jsou věci, které nemůžeš komentovat ani v televizi, ale hele, ty si říkala, že jsem si pozval nejnudnější ženu, že jsem určitě jako zklamaný, ale ten čas, který máme jako na tenhle pořad, už je dávno pryč. Aha. Tak já ti děkuju. Tak prosím tě, Agáta je moje, vy o ní dost. Vás pište si z Bulváru, jo? Abyste věděli, co zítra. Představení Diktátor, to víme. Nezanechal jsem špatný dojem u tchýně. Pochválil si Vincenta. Pochválil jsem Vincenta úplně jako oprávněně teda. A já jsem ti sdělila, že jsi našel nejlepší holku v České republice. A tím bych to tak dneska ukončil. Děkuju. Děkuju taky.